Od 1. července mohou milovníci koupání pod širým nebem využívat venkovní bazénu v Setinské Sokolovny, který je součástí městských lázní. Otevírací doba je stejná jako v lázních. Ke vstupu na koupaliště je možné využít nejen hlavní pokladnu. Může se jít přes lázně, přes hlavní pokladnu. Je tady ještě mimořádný vstup od Sokolovny, který je otevřený od 10 do 18 hodin. To znamená, že pak je zavřeno tady? Ne, určitě tady zavřeno není. Je samozřejmě možnost využít i bazénu až do 20. hodiny. Koupaliště u Sokolovny je v centru Vsetína a voda v bazénu není přihřívaná. V parných dnech, které byly v minulých dnech, měla kolem 25 stupňů. Areál nabízí několik možností sportovního vyžití. Nabízíme tu určitě tobogány, několik vnitřních bazénů a venkovní bazén, který si myslím, že je určitě fajn teďka v těchto teplotách. Jakoby. Má 26 stupňů teda voda, což si myslím, že je tak akorát teďka na osvěžení, když je přes 30 pořád. Ke vstupu na bazén je výhodné koupit permanentku, ta totiž přijde levněji než jednotlivé vstupy na koupaliště. Permanentka přiná 720 Kč a je to zvýhodný vstup na všechny bazény v Setinské sportovní. To je 10 vstupů placených a je to velice výhodné, protože jednorazový vstup třeba stojí 80 Kč, tak si myslím, že jde o velice vhodnou alternativu. Letošní letní sezona na Sokoláku je výjimečná i tím, že městské lázně čeká rekonstrukce. Není tak úplně jisté, že příští prázdniny tu bude otevřeno. Začátek prací je naplánovaný na leden roku 2020. Hotovo by mělo být za 8 měsíců.